Zdravím lidi, já vás vítám u krátkého tutoriálu na program Photoshop verze CS5. Bude to tentokrát, jak již jsem řekl, krátký tutoriál, bude se jednat o úplně základní retuš. Budeme odstraňovat mateřské znamínko. Tady jsem našel na Google jedinou fotku, s kterou by se dalo pracovat, takovou jednoduchou. Nejpoužívanější nástroje při retuši jsou razítko, nástroj klonovací razítko, pak rozmazání, pak můžeme použít stmavení, zesvětlení, houbu tedy taky, a to je tedy všechno. Nejprve si uděláme hrubý jakože výřez, takže si označíme to, čeho se chceme zbavit, a jednoduše si to odstraníme, vytvoříme si pozadí. To je dobrý. Teď si vezmeme razítko. Vybereme si nejpodobnější plochu, která by se k tomu hodila. Držíme levý alt, klikneme na tu nejpodobnější plochu a teď vidíme, že už se nám tady zobrazuje ten vzorek a můžeme si udělat hrubý tak. Rovnou se můžeme zbavit i dalších nedokonalostí, třeba tady, to už je pak jen na vás, co s tím uděláte. Tentokrát se mi to povedlo celkem pěkně, když se na to zadívám. Vidíte, že je to udělané retuš jenom když se na to zadíváte, takže já si to ještě tady pro jistotu přiblížím. Tady vidíme, že to má takový jiný odstín barvy. Malinko si to tu rozmažeme. Tentokrát nebudeme ani potřebovat stmavení zesvětlení, protože je vlastně ten... to už jsem přehnal. Ten povrch velmi podobný, je ve stejné barvě, takže nebudeme zesvětlovat ani smavovat. Tak. Já to ještě vrátím o krok zpět. Tak. Přesně. Takže toto byl opravdu jen krátký tutoriál. Já se s váma loučím a zatím se mějte. Těším se na vás u dalšího tutoriálu. Čau.